Ahoj zelená rodinko. Zdravíme vás z krásného prostředia Jeseníkov. Jsme na třetím celorepublikovém semináři investičních specialistů poboček, který se rozjel ve velkém stylu. Áno, a dnes jsme si pro vás připravili velmi zaujímavý program. Mimo zábavy dneska školíme projekt rekonštrukcie, tak aby všetky ISPčka vedeli presne, jak to bude fungovať a aby vám mohli tyto informácie zdieliť na pobočkách. Máme bloky, ktoré sú venované dražbám, výkupem pred dražbou, insolvencí. Mimo iné si tady ISP vyskúšajú modelové prípady, ktoré zažívajú dennodenne v praxi, aby vedeli, jak mají argumentovať. Takže dneska si to užijeme. Dúfam, že prídeme nabití plný energie, ISPčka obzvlášť tak a projekt rekonštrukcie a celkovo po všetky výkupy môžeme spustiť ešte viac, ako sme to doposiaľ robili. Dneska je úplne úžasný deň, pretože sa nám podařilo splniť plán, ktorý sme mieli na tento rok. Máme pořád mesiac a půl k dobru a co je úžasné, je, že táhle parta lidí, ktorá tady s náma je, je naprosto džusla, baví je to, užívají si to, ta práce nás všechny baví. A věřím, že se k tomu přidají další a další. Tak, nezúfajme, nečakajme. Je tu vonku zima. Já už se těším vnitři na školeně. Už nás tam čekají netrpezlivo ISPčka. Takže my letíme za nimi a vy pojďte s námi vykupovat a rekonstruovat. A teďka můžeme díky rekonstrukcím a díky našim výkupům plnit sny i našich klientů. A to si myslím, že je spojení, které je naprosto perfektní. Tak pojďme. Pojďme do toho. Jdeme na to. Zdravíme z Jeseníkov. Ahoj. Čau.